Z neděle 14. října pro vás máme tři ukázky, jak se tento víkend trávil v Kuřimi a přilehlém okolí. Sledujeme let modelu motorového větroně kuřimského modeláře, jenž je patrně velmi pěkným, ale nákladným koníčkem. Nákladnější je navíc o vykradený sklad dílů v nedávné minulosti. A tam už já už nedolím. Víte, tam vzadu v ten bod už nemůžu. Musím dávat pohled tady na přistání. No, teď tam něco prolítlo okolo toho. Ne, to je tamhle na vrchu. Jak to zvědá ten vzduch, co s ní dělá. Tak. To je takové. Je, pod tím to je schovaný přijímač, tady jsou dvě serva, toto je vypínání motoru, tady toto, toto je takhle odskočí a mě vypne motor ve vzduchu, uzavře mi přívod. Předváděčku a to se plní teďka. Jo, vidím, no. Tak ještě jednou, ty kontrole, to jsem si zkontroloval aspoň dvakrát. Tak, ty tam dáváš havení. Letadlo létá na metylalkohol a má možnost letět do vzdálenosti 300 metrů od dálkového ovladače. Start, když se nepovede, je dílem kinetické energie při udělení pohybu rukou, který je rychlejší než možnost průtoku paliva potrubím k spalovacímu motoru větroně. Když se vše povede, jak má, potom již zbývá krásný pohled na létající model nad lesy, lukami a poli.